nechal, abych mohl jít. No já myslím, že neříká, že ovo zapadl. Jo, já to nechápu, vole, proč nejedou. Proč jsi on ubral, no? Nastavil zase. Ještě dozadu. Ne. A neubírej! No tam i větev stojí, vole. No, sehnul. Nech je, šer na to, nech je ještě. Ne, ještě tam. Já už jdi, jdeš, já tam ustala, vole. Proč už s tím kvásem nejde to píš? Máš taky jak pes budku, vole. Ne, jak u debilů, vole, proč nejedou, vole. Ruský mrtký, vole, to nefunguje, vole. Tak ať jedou, vole. Já mám psychotronik, vole. Psychotronik, vole, ti jdou do píči, ty zastaví, zastaví, vole, támhle ti. Zastaví, jo, nebo zastaví. Takové krpace. Se budem kochat, vole. Aaaaaah! Vole, stav se.